Vito, schovej to! Au, ten buzerant mě trefil, hajzl! Udělal si pěkně skurvenou chybu, frajere. 1-1, tak se mi to líbí. Tak pojď ty, děvko. Ani tvoje vlastní matka tě nepozná. Hele, nelep se na mě. Hele, vole, kousek ústup, jo? Schovej tu bouchačku, jo? Chceš se objímat? Schovej ten zasranej krám. Co máš proti policajtům pořád? Ty seš fakt magor, víš to? Ti se omrdat. Už se kurva úplně zbláznil. Narvi si to do zadku. Tak pohni. Myslím, že bys to zvládl i sám. Jde ti to výborně. Mě nepotřebuješ. Naučil jsem ho všechno, co umí. Do prdele, tebe nechci nikdy nasrat. Ty vole, já ti snad zatleskám. Jsem rád, že jsem na tvý straně, kámo. Tak pohni, kurva, jo? Na co čekáš? Rozmlať mu rýpák. No do prdele, tak to je zklamání. Ale kurva, dělej, táhne se to jako smrad. Víš, kurva, s kým mluvíš? Tak vylez ze svý díry, ty zasraná kryso. Ty vole, ty vůbec neumíš střílet. Haha, líp to neumíš? Střílíš hůř jak moje ségra. To bylo kurva dobrý. Kurva, líp to neumíš, tak to seš pěkně v prdeli. Pomodli se, kreténe. Pomodli se, kreténe. Jdi do hajzlu a spláchni se. Jdi do prdele, bacha, Vito. Dřív nebo později tě dostanu. No, tak se kurva ukáž. Dostanu tě. A bude konec. Co pak, debile, bojíš se? Bude z tebe mrtvola, hajzle. Tak zdechni, kurva. Tady máte hovada zasraný. Rozluč se, hajzle. Tak chcípni, ty buzerante zasranej. Bacha, pozor, Vito. Kraj mi záda. Bacha, Vito. Fajn, Vito, jdeme na to. Tak jo, jdeme na to, Vito. Dělám dojem sám na sebe. Ha, další práce pro hrobaře. Dobrý, co? Dobrý, co? Jsem nejlepší. Sayonara, vole. Jednou se taky naučíš střílet, Vito. Fajn, Vito, kupředu. Kryju tě, Vito, tak se pohni. Budeš mi muset pomoct. Vito, nemůžu nic dělat. Fajn, tak ještě jednoho. Už je sám, dostaneme ho. Jen škrábnutí. Bude se muset snažit. Seš v pohodě? Ale kurva, tomuhle nevěřím. Kam tě trefil? Jen tak dál, Vito. Tohle tě naučili v armádě? Tak hurá na ně! Budu tě krejt. Jdeme, Vito. Píchni mi trochu. No tak je zabij. Já myslel, že tohle umíš. Seš v pohodě? Jdu na to. Hni sebou. A kurva. Kurva, to bylo geniální. Tebe bych nechtěl nasrat.